We're reading from Bhagavad-Gita, 3rd chapter, entitled Karma Yoga, text 9. Čteme z Bhagavad-gity, 3. kapitola Karma Yoga, 9. verš. Yagyartat karmanonyatra lokoyam karma bandhanaha etaryartama karma kontaya mukta sangha samachara. Translation. Work done as a sacrifice for Vishnu has to be performed. Otherwise, work causes bondage in this material world. Therefore, O son of Kunti, perform your prescribed duties for his satisfaction, and in that way you will always remain free from bondage. Práci je třeba konat jako oběť Višnuovi, jinak živou bytost svazuje v tomto hmotném světě. Konej proto své předepsané povinnosti. Pro jeho uspokojení, synu Kunti, tak nebudeš nikdy poután. Purport by His Divine Grace, Srila Prabhupada. Since one has to work even for the simple maintenance of the body, the prescribed duties for a particular social position and quality are so made that the purpose can be fulfilled. Yagya means Lord Vishnu, or sacrificial performances. All sacrificial performances also are meant for the satisfaction of Lord Vishnu. The Vedas enjoin Yagyo Vei Vishnuhu. In other words, the same purpose is served whether one performs prescribed yagyas or directly serves Lord Vishnu. Krishna consciousness is therefore performance of yagya as it is prescribed in this verse. The Varnashram institution also aims at satisfying Lord Vishnu. Varnashramachara vata purushena parah puman Vishnu aradyati. Vishnu Purana 3.8.8. Therefore, one has to work for the satisfaction of Vishnu. Any other work done in this material world will be a cause of bondage, for both good and evil work have their reactions, and any reaction binds the performer. Therefore, one has to work in Krishna consciousness to satisfy Krishna or Vishnu, and while performing such activities, one is in a liberated stage. This is the great art of doing work, and in the beginning this process requires very expert guidance. One should therefore act very diligently under the expert guidance of a devotee of Lord Krishna, or under the direct instruction of Lord Krishna himself, under whom Arjuna had the opportunity to work. Nothing should be performed for sense gratification, but everything should be done for the satisfaction of Krishna. This practice will not only save one from the reaction of work, but also gradually elevate one to transcendental loving service of the Lord, which alone can raise one to the kingdom of God. Význam. Jelikož člověk musí pracovat už jen pro samotné udržení těla při životě, předepsané povinnosti vztahující se na jeho dané společenské postavení a na jeho vlastnosti jsou uspořádány tak, aby tohoto účelu bylo možné dosáhnout. Yagya znamená pán Višnu, či obětní obřady. Všechny obětní obřady jsou také určeny k uspokojení pána Višnua. Védy nabádají Yagno Vai Višnu. Jinými slovy, ať už někdo koná předepsané jagy, či přímo slouží pánu Višnuovi, slouží tím stejnému cíli. Systém jednání s vědomím Kršny je tedy provádění jagy, jak předepisuje tento verš. Rovněž varnášramské zřízení je zaměřené na uspokojení pána Višnua. Varnášramáčáravata purušena parav pumán Višnu rárádhyaté. Višnu Purána 3.8.8. Každý má tedy pracovat, aby uspokojil Višnua. Jakákoliv jiná práce vykonaná v tomto hmotném světě se stane příčinou otroctví, neboť dobré i zlé činy přináší reakce a každá reakce konatele spoutává. Proto musí člověk pracovat s vědomím Kršny, aby uspokojil Kršnu Višnua. Když tak jedná, je na úrovni osvobození. Takový druh práce je velké umění a na počátku tohoto procesu je zapotřebí velmi zkušeného vedení. Každý by tedy měl snaživě jednat pod zkušeným vedením Kršnova oddaného nebo podle osobních pokynů samotného pána Kršny, jako měl možnost Arjuna. Nic nemá být děláno s vidinou smyslového požitku,
Vše se má dělat s cílem uspokojit Kršnu. Takové jednání člověka nejen ochrání před reakcemi za jeho činy, ale také ho postupně pozvedne k transcendentální láskyplné službě Pánu, která samotná ho může přenést do království Boha. Hare Krishna. Hare Krishna. So we can see here that Krishna advises Arjuna that he should do everything for the satisfaction of yagya. Tady vidíme, jak Kršna Arjunovi radí, aby dělal všechno pro uspokojení Pána, nebo Yagi. And of course, yagya is one of the name of Lord Vishnu. Yagya je samozřejmě jedno ze jmen Višnua. And therefore also Krishna. Proto také je to jméno Kršny. And he explains if he performed his work for the satisfaction of Krishna, and not just work, of course, he explains every sacrifice for the satisfaction of Vishnu or Krishna, he'll be always free. Proto když dělá jakoukoliv práci a oběť pro potěšení Višnu a Kršny, tak bude vždycky volný, svobodný. Otherwise, everything he does or any sacrifice he performs is just the cause of bondage. A proto cokoliv on dělá nebo jakoukoliv oběť, kterou bude vykonávat, která nebude pro uspokojení Pána Višnua, tak bude příčinou spoutanosti. And actually, whatever we do is some kind of sacrifice. Ve skutečnosti všechno, co děláme, je taky nějakým způsobem oběť. Even our time we devote to anything, in fact, is a kind of sacrifice. Dokonce i čas, který věnujeme čemukoliv, tak je takovým druhem oběti. For example, you came here today to this class. You sacrificed your time not to be engaged in some other activity. Jako například, když jste sem teď přišli na tu přednášku, tak jste obětovali svůj čas a nemůžete ho věnovat nějaké jiné činnosti. So everything we do or everything we even think or speak, everything is some kind of sacrifice or another. Cokoliv děláme, přemýšlíme nebo co řekneme, je nějakým způsobem nějaký druh oběti. So as we can see from this statement, that everything should be done for satisfaction of the Lord of sacrifice. A jak vidíme z tohoto výroku, tak všechno by mělo být vykonáváno pro uspokojení Pána všech obětí. That means every our thought, every our word, every our action should be dedicated for His pleasure. Jakákoliv naše myšlenka, jakékoliv naše slovo, jakákoliv naše činnost by měla být obětována pro jeho potěšení. Otherwise we will be bound to this material consciousness and material world. Jinak budeme spoutáni k tomuto hmotnému vědomí a hmotnému světu. And this may be clear in theoretical terms, but we can see that it's not all the time understood properly. Teoreticky to může být snadné na pochopení, ale prakticky můžeme vidět, že to často není chápáno dobře. And for example, many people, especially religious people who are not God conscious or Krishna conscious, pray to the Lord for different boons. Například mnoho lidí, kteří jsou specificky jako vyznavači nějakého náboženství, ale nejsou si konkrétně vědomí Kršny, tak si často modlí k Pánu o nějaká hmotná požehnání. For example, they pray depends on their conditioning in this material world for different things. Modlí se o různé věci podle toho, jakým způsobem jsou podmíněni. If they are conditioned by mode of goodness, they pray maybe for peace. Pokud jsou podmíněni kvalitou dobra, tak se třeba můžou modlit o takovou
klidnost, o mír. Or they may be praying for good relationships in community. A nebo se můžou modlit o dobré vztahy v komunitě. Or maybe for health of their loved ones. Nebo pro zdraví svých blízkých. Or maybe for good husband or good wife. A nebo se modlí o dobrého manžela nebo o dobrou manželku. Or their children to be good in school. Nebo o to, aby se jejich dětem dařilo ve škole. If one is in the mode of passion, he may pray to be rich. A když je někdo v kvalitě vášně, tak se může modlit o to, aby byl bohatý. Or to be famous. Nebo aby byl slavný. Or powerful. Nebo mocný. And those who are in mode of ignorance, they may pray for that their enemies would die. A ti, kteří jsou v kvalitě nevědomosti, se mohou modlit třeba o to, aby jich nepřátelé umřeli. We have a saying in Slovenia that envious person would love to see that his neighbor's cow would die. Máme přísloví ve Slovinsku, že závistivá osoba si přeje, aby sousedova kráva umřela. So depends on our conditioning, we pray for different things. V závislosti na našem podmínění se modlíme o různé věci. But we should know, because Prabhupada gave us this knowledge, and also all acharyas, and of course Lord himself, that what really satisfies the self is only ahetuki bhakti. Ale my víme od Šri Prabhupády, od áčáriů a pána samotného, že jediné, co uspokuje skutečně vlastní já, je nemotivovaná oddaná služba. Ahetuki bhakti. In the beginning of Srimad Bhagavatam, the sages that gathered in Naimisharanya, they said to Sutta Goswami, Burini buri karmani shrotavyani vibhagashar, atak sadotraya tsaram samudritya manisha, bruhi badraya bhutanam yanatma suprasidati. Please, you have studied many scriptures. And in those scriptures there are many different prescriptions, what to do, what not to do, because we have many commandments and prohibitions and so on in different scriptures. Please tell us what is atak sadotra yat saram. Saram means essence. What is the essence of all scriptures? A ti mudrci na začátku Šrimad Bhagavatamu, kteří oslovují Sutu Gosvámiho svými otázkami, tak se optají, tady v těch písmech je tolik různých pokynů a rád a vysvětlení a různých principů. Prosím tě, řekni nám, co je ta sáram, co je ta esence toho všeho. And we would like to learn about the essence that completely satisfies the self. A my bychom rádi se dozvěděli, co je ta podstata esence, která dokonalým způsobem v úplnosti uspokojí vlastní já. Yanatma suprasidati. They use the word suprasidati. Prasidati means satisfied, happy. And this prefix su means completely, absolutely satisfied. Takže oni použili slovní spojení jenatma suprasidati. Prasidati znamená spokojen, a když je tam daná předpona su, tak to znamená úplně v plné míře uspokojen. And Sutta Goswami in next chapter explains directly, he answered this question. A hnedka v další kapitole, v druhé kapitole, Sutta Goswami přímým způsobem odpovídá na tuto konkrétní otázku. And he says, Savepum samparo dharmo yato bhaktira dokshate ahetuka pratihata yatma suprasidati. And he uses this same word suprasidati. A v této odpovědi známe, tak on používá to stejné slovo suprasidati. And he explains how to become suprasidati.
a vysvětluje, jak se stát suprasiddhati. And says that in order to become suprasiddhati, there is only one way, and this is ahetuki bhakti. A říká, aby člověk mohl být suprasiddhati, je k tomu jenom jediná cesta, a to je ahetuki bhakti. And ahetuki means unconditional love. Bhakti is of course loving devotional service. A ahetuki bhakti znamená láskyplná, bezpodmínečná, oddaná služba. And that means only love will satisfy us and nothing else. Jinými slovy nás uspokojí pouze láska, nic jiného. And love, of course, means relationship. Ale láska znamená samozřejmě vztah. And in order to be suprasiddhati, Sutta Goswami also puts another condition. A aby mohla být člověk suprasiddhati, tak tam dává Sutta Goswami ještě jednu podmínku. And he said that this love should be apratihata, uninterrupted. Říká, že by ta láska měla být apratihata, neboli nepřerušovaná. That means if our love is interrupted, that in this period of interruption we are not happy. A jinými slovy, když je ta naše láska přerušovaná, tak v té době toho přerušení, tak my šťastní nebudeme. And how much happiness do you want in percentage? Kolik štěstí chcete v procentech? 100. And how much misery do you want Kolik utrpení chcete in percentage? v procentech? 0. Nulu. Ideál. Yes, exactly. Přesně tak. Everyone wants 100% of happiness and 0% of misery. Každý chceme 100% štěstí a 0% utrpení. This is natural because we are Ananda Mayobhyasat. To je přirozené, protože jsme Ananda Mayobhyasat. Yes, we are beings of happiness, of bliss. Jsme bytosti blaženosti a štěstí. And so, in this period, if our love is interrupted, we are miserable. A pokud vlastně jsme v té periodě, kdy naše láska je přerušená, tak se cítíme mizerně. And then Sutta Goswami has another condition also to become suprasiddhati. A pak Sutta Goswami dává ještě jednu podmínku, aby člověk mohl být suprasiddhati. So we said first to be unconditional love. Nejdříve jsme řekli, že to musí být nepodmíněná láska. Second, we said that it should be uninterrupted love. Dále, že by to mělo být nepřerušená láska. That means all the time, 24 hours a day, 24/7, as they say. To znamená neustále, jak se říká, 24/7. And he said that should be directed toward adhokshaja. A také řečeno, že ta láska samozřejmě má být nasměřovaná k adhokshajovi. Adhokshaja is the Lord who is beyond our sense perception. To je pán, toto slovo označuje pána, který je za hranicemi našeho smyslového vnímání. Because, as is explained later on, the real intelligence is to seek for something that it is not available in three worlds. Protože později je vysvětleno, že skutečně inteligentní člověk by měl hledat něco, co není dostupné nikde ve 3 světech. Usually we would think that such a person that seeks something that is not available at all is crazy. Samozřejmě obecně bychom považovali takovou osobu, která chce dosáhnout něčeho, co vůbec není vlastně dostupné, vůbec to neexistuje, za blázna. But actually this is the sign of highest intelligence. Ale ve skutečnosti je to známkou té nejvyšší inteligence. Because everything in this world is the cause of misery. Protože všechno v tomto světě je příčinou utrpení. And this is explained by Krishna in 5th chapter of Bhagavad-Gita.
A to vysvětlil Krishna v 5. kapitole Bhagavad-gíty. He says, Yehi sansparshasha bhoga dukkha yona yevati adyantavanta kantana teshuramati buddha. That the intelligent people don't seek happiness in these temporary things of this world. Řečeno, že inteligentní lidé, tak oni nehledají štěstí v dočasných věcech tohoto světa. Because everything that brings us happiness is the very means to get us miserable. Protože všechno, co my si myslíme, že nám přinese nějaké štěstí, tak ve skutečnosti je to přesně tím důvodem, proč pak trpíme. Why? Proč? Because it has its beginning, Adi, and Anta, and. Protože to má svůj začátek Adi a Anta svůj konec. Yes, and no one who is sane would like that the thing that brings him happiness would end. A nikdo, kdo touží po takovém štěstí, by nechtěl nebo nepředstavuje si, nechce, aby mu ta daná věc skončila někdy. So, whatever brings us happiness in this world separately from Krishna is cause of misery. Teď cokoliv nám přináší nějakou radost v tomto světě odděleně od Kršny, tak je příčinou utrpení. The more we receive happiness from something or someone in this world, the more we will suffer. Čím více z něčeho nebo od někoho čerpáme požitek v tomto světě, tím více za to pak budeme trpět. Usually people tend to think that their family will bring them happiness. Většinou lidé si myslí, že rodina jim přinese štěstí. Or that money will bring them happiness. Nebo peníze jim přinesou štěstí. Or that fame or power or glory will make them happy. Nebo sláva, moc. So, in fact, if we take it by themselves without this Krishna in the center, that there are just sources of misery and nothing else. Tam není Kršna ve středu, tak všechny tyto věci jsou jenom zdroj utrpení a nic víc. Yeah, that's why we should be very careful to rightly to see in the right perspective our surroundings, our world in which we live. Proto je potřeba, abychom velice správně vnímali naše okolí, ten svět, v kterém žijeme. And of course that doesn't mean that we should neglect our family or friends or things which are given to us for use in this world. Ale to samozřejmě neznamená, že bychom měli zanedbávat naši rodinu, přátelé nebo věci, které jsou nám dány k užívání v tomto světě. On the contrary, we should use these things and serve those people that we are connected to, but with the idea that we serve the Lord by this purpose. A měli bychom se o ně starat nebo sloužit těm osobám a věcem, ale s tím, že tak s tou myšlenkou nebo s tím konceptem, že tím sloužíme Pánu. Yes. And Krishna throughout Bhagavad Gita and also Srimad Bhagavatam explains that he is the only enjoyer of everything. A Krishna skrze celou Bhagavad-gítu a další místa vysvětluje, že on je tím jediným svrchovaným poživatelem všeho. And not just only enjoyer, but he is also supreme controller. A nejenom poživatel, ale taky nejvyšší vládce. And he is also supreme proprietor of everything. A je taky nejvyšším vlastníkem všeho. So that's why those who don't know Krishna
are really afraid of him. Proto ti, kteří Kršnu neznají, tak se ho opravdu bojí. Because it seems that Krishna will take everything from us. Protože to vypadá, že Kršna nám všechno vezme. He's proprietor of everything. He's controller of everything. He's enjoyer of everything. So we'll be deprived of everything. On je vlastníkem všeho, vládcem všeho a tak dále, tak poživatelem všeho, to znamená, že on nás všeho zbaví. Some kind of Ivan the Terrible. Some kind of Ivan the Terrible. Have you heard about this Russian Tsar? Ivan the Terrible? Aha, Ivan... Hrozný. OK. Ivan the Terrible, OK. Něco jako takový ruský car Ivan Hrozný. But Krishna explains that he's not Ivan the Terrible. Ale Krishna vysvětluje, že on není Ivan Hrozný. He said, Suhridam Sarvabhutanam. I'm the benefactor. I'm the best friend of every living entity. On říká Suhridam Sarvabhutanam. Já jsem příznivcem, přítelem každé živé bytosti. So it's in everyone's supreme benefit to connect to Krishna. Takže je to v nejvyšším zájmu každého, aby se spojil s Kršnou. And in order to become suprasiddhati, we should establish this loving, uninterrupted, unconditional love for Krishna. Abychom mohli dosáhnout té úrovně suprasiddhati, abychom měli nastavit tento bezpodmínečný a nepřerušovaný vztah s Kršnou. And of course, love means to have deep urge in our heart to make the beloved happy. A láska samozřejmě znamená, že máme v srdci takový velký dychtění učinit toho milovaného šťastným. Yes, and the only way to succeed is to find this urge in our heart. A jediný způsob, jak uspět, je nějakým způsobem vylovit toto dychtění v našich srdcích. And Acharyas explained therefore that the only price is lobha or this transcendental greed for the Lord. Proto Acharyas vysvětlují, že jedinou cenou za dosažení pána je tato transcendentální dychtivost. And to get this greed is our goal. A dosáhnout této dychtivosti, to je náš cíl. And we should pray for it. A o to bychom se měli modlit. And Gaur Govinda Maharaj, he explained that when he opened this temple in Orissa, I think, he said that he opened the school for crying. A Gaur Govinda Maharaj říkal, že když otevřel ten chrám in Orissa. V Orise, tak on říkal, otevřel jsem chrám nářku. The school for crying. Nebo školu nářku. And there then when we'll really have this greed for the Lord and we'll have deep longing for Him, then we can really do our work in proper mood. A pokud takto po Pánu toužíme a dychtíme, tak teprve potom dokážeme vykonávat naši oddanou službu opravdu s tím správným postojem. Otherwise, this greed, this work, even if we do it for Krishna, will not be full-heartedly done. Protože jinak ta činnost, kterou děláme, práce, kterou děláme, i když ji děláme pro Kršnu, tak to nebude prostě děláno celým srdcem. But we will have some separate interest. Budeme k tomu mít ještě nějaký oddělený zájem. And this separate interest is explained by
Kapila Muni in third canto of Bhagavatam. It's called Pritak Bhava. A tento oddělený zájem od nejvyššího pána je vysvětlen Kapiladevou ve třetím zpěvu Bhagavatamu, kde je popisován jako Pritak Bhava. And Pritak Bhava means separate identity from the Lord. Pritak Bhava znamená, že si udržíme oddělenou totožnost od pána. And that practically means that we are under the influence of ignorance of our real position, who we are. Což prakticky znamená, že jsme v nevědomosti ohledně našeho skutečného postavení, toho, kdo skutečně jsme. And therefore we do knowingly or unknowingly everything for our more or less selfish interest. A proto děláme vědomě nebo nevědomě víceméně věci pro naše sobecké zájmy. Or if we think in our heart that it is not really for our self-interest, we are not satisfied. In our work, we tend to think that we are exploited. Když cítíme, že ta daná věc není nějakým způsobem pro náš vlastní zájem, tak se cítíme spokojení a cítíme si, že nás ta činnost, že jsme při ní nějakým způsobem využívání. So to really have deep understanding of this verse, we discuss now from Bhagavad-Gita how to do everything as a sacrifice for Krishna. We should have this deep longing and try to achieve this ahetuki, unconditional love. A abychom mohli mít to správné pochopení tohoto verše, který jsme právě četli z Bhagavad-gity, tak je důležité mít tady toto chtění a rozvíjet tady tu bezpodmínečnou oddanou službu. And because love means sacrifice. Protože láska znamená oběť. And I would like to tell you in this connection one short story from one Slovenian literature, how one young boy, he was 5 years old, heard the conversation between his mother and father. A v této souvislosti bych vám řekl tady jenom jeden krátký příběh ze slovinské literatury. Slověnin? Yes. Kde jeden mladý chlapec, asi 5 let, slyšel rozhovor své matky s někým? S otcem. Yes. And mother explained to the father that she would like next day to go to church and decorate the Mary's altar with some special flowers. A matka říká otci, chtěla bych jít zítra do kostela a ráda bych ozdobila oltář Panny Marie takovými nějakými výjimečnými květinami. And these flowers, these special flowers, don't grow anywhere now. Just in some deep, dark, small valley, which was called Hell. Hell. Yeah. Yes. A on říká, no a tyhle ty kytky nerostou nikde jinde, než v jednom takovým tmavým, malým údolí, které nese název peklo. And this boy heard this conversation and he knew this dark, deep valley because father sometimes instructed him, ordered him to go herd the sheep and goats to this valley because it was deep and a small stream was flowing through this valley and therefore there was more humid and grass were more green there. A ten chlapec, když to slyšel, tak on znal toto místo, to malé, temné, úzké údolí, protože otec, když mu dával pást ovce, tak ho tam posílal, protože díky tomu, že to bylo takto situováno, tak tam bylo hodně vlhko a tráva tam byla taková chutnější. And he was terrified of this valley. Ale měl hrůzu z toho údolí.
And he many times when Father ordered him to herd there, he escaped from this valley and ran home. A často, když ho tam otec poslal, aby tam pásl, tak tam odsud utekl domů. And he was punished. A byl za to potrestán. So when he heard this conversation, next day, before sunrise, he ran into this deep dark hell, and now it was even more frightening because this sound of the stream echoed from the walls of this valley, and was still completely dark because the sun hasn't risen yet. A teďka on se teda ale rozhodl navzdory tomu příštího rána, že tam půjde, ještě před východem slunce se tam vypravil a bylo to ještě hrozivější než kdykoliv předtím, protože byla ještě navíc tma a celkově to místo bylo takový strašidelný, zvlášť když tam hučela ten potok, ta voda, odráželo se to o ty stěny toho údolí a vytvářelo takovou zvláštní ozvěnu. And he expected that anytime there will be some devils come and grab him and take him away. Prostě viděl, jak každou chvíli tam někde může vyskočit nějaký ďábel a chytnout ho a odníst ho pryč. And he ran to these special flowers and take him whole bundle. A našel ty výjimečné květiny a vzal jich celou takovou hromadu. And he ran back from this valley as fast as he could. A běžel z tohoto údolí rychle, jak jen mohl. And when he was returning home, he saw his mother who stepped on the threshold of the house. A když přibíhal zpátky, viděl matku, jak vyšla z domu. And first rays of rising sun started to shine on her. A zrovna na ní začaly svítit první paprsky ranního světla. And he ran to her and gave her these flowers, and she immediately understood how much sacrifice he has to undergone for these flowers to get. A obdržela tyto květiny a okamžitě pochopila, kolik vlastně ten syn obětoval toho, aby jí to přines. But this impression, this scene, stayed with this boy for the rest of his life as the most wonderful sight that he ever seen. Ale tento zážitek, když viděl jako tu matku spokojenou, tak mu zůstala v jeho mysli po celý život jako ta nejúžasnější scéna. Why? Proč? Because this was the sacrifice. He made a big sacrifice for him to satisfy one who really loved. Protože on v tom okamžiku udělal fakt obrovskou oběť pro někoho, koho měl moc rád. So we can see that also Bhagavata-dharma explains that every pain that I get in my devotional service to Krishna is the source of my utmost pleasure. No, Bhagavata-dharma taky vysvětluje, že jakákoliv bolest, kterou zažívám v rámci vykonávání své služby pro Kršnu, tak je vlastně zdrojem mé největší radosti. So we can see that this sacrifice, if we have loving relationship, is the source of our supersedity, of being superseded. Můžeme vidět, že pokud máme ten láskyplný vztah, tak ta oběť se stává zdrojem našeho suprasidaty, maximální spokojenosti. And this is of course our natural state. A to je přirozeně náš přirozený stav. And as long as we don't have this, we suffer. A dokud tohle nebudeme mít, tak budeme trpět. Hare Krishna. Hare Krishna. Is there any
question or comment, or doubt? Je tady nějaká otázka, komentář nebo pochybnost? Yes, please. From the morning lecture, Yes. you mentioned there different scriptures, and I had question, but I didn't formulate it, so I want to ask now. So it maybe has more parts, the question. So there are other scriptures for other types of people, or for people from all around the world, and there are different mythologies, and so are that mythologies also true? Did it also happen, or Mythology in mythology? I you mean, mean there is explained in in Bible? the Bible or Quran. There is explained that there were some people. There were some events in the history and stuff like that. So, is it also did it also really happen, or is it just the essence, the religious, so the spiritual essence hit there true, and everything else is? Who knows? Takže se ptá, jestli ta mytologie a tak dále v Biblii a v Koránu je taky pravá, nebo je to jenom výmysl. Pravou odpovídá, kdo ví? Yes. It's not in our power to check. Nemáme jakoby žádnou sílu, schopnost to ověřit. In fact, all our knowledge is based on faith. Ve skutečnosti všechno naše poznání je založeno na víře. And that will be one part of our discussion in our seminar, which will begin tomorrow. A to bude součást toho semináře, tohle to bude jedna z témat semináře, který začneme zítra. And I will not go into detail now, because it will take too much time. But in fact, everything we know, more or less, it's based on faith. Nepůjdu do detailu teďka, protože by to zabralo hodně času, ale prakticky, jako v krátkosti, všechno, co nějakým způsobem víme ve svém životě, tak je založeno na víře. Because we all went to school. Protože jsme všichni chodili do školy. But who really scientifically examined every knowledge he received in school? A kdo z nás opravdu vědecky ověřil každé poznání, které ve škole nabyl? So, I don't know anyone. Já nevím o nikom. So, all our knowledge is based on faith. Všechno naše poznání je založeno na víře. Also so-called scientific knowledge. Je to takzvané vědecké poznání. Because science means to doubt. Věda znamená pochybňovat. In material sense, material science means to doubt. Materiální věda znamená zpochybňovat. And therefore, if someone establishes one theory as true, it must be verifiable. Verifiable, that you can verify it by... verifiable, yeah. Proto když někdo ustanoví nějakou teorii, tak to musí být ověřitelné. And that means that you follow the procedure and come to the same result as described. To znamená, že člověk musí být schopen, když následuje tu stejnou proceduru, tak dojít ke stejnému výsledku. And this is scientific verification of some theory. A tím je verifikovaná ta určitá teorie. And who underwent all this examination of every knowledge we received. A kdo z nás takto si ověřil veškeré poznání, které jsme kdy v životě obdrželi? No one. Nikdo. And my family is quite scientific. My father was quite scientific, and he was really deep blind believer in science in one sense, but
In other sense, because he was a professor and so on, he explained that those who wrote this, his colleagues that wrote different scientific articles that are published and taken as a scientific facts, that they're lazy people who don't do anything and just write something without any real scientific proof. A můj otec, který byl jako takový jako vědecky založený a byl v jednom smyslu takový vědec a profesor a tak dále, a takový slepý věřitel vědy, tak přesto on jakoby říkal, že ty různé články, které psali jeho kolegové, různí vědci, tak říkal, že to jsou všechno jakoby líní lidi, kteří píšou, aniž by jakoby byli schopni nebo podstoupili to, že by si to všechno ověřili a jestli to je skutečně pravda. And those who are lazy and write this article, they rarely do anything really, and they, because of this, they have time to write these articles. A říkal, že tady ty lenoši, co píšou ty články, tak oni ve skutečnosti toho moc jako nikdy nedělají, aby to nějak zkoumali, a proto mají právě čas psát ty články. And therefore they are most influential people in the world. A proto jsou potom z nich ti nejvlivnější lidi na světě. So, yes, but this so-called stories in scriptures are, even if they're not exactly historical, they're meant to bring a change, a revolution in our consciousness. A tyto různé příběhy, které můžou být v různých písmech, i když nemusí být třeba nutně skutečně historicky odehrané, tak mají přinést nějakou revoluci a změnu v našich srdcích. And this is the essence of true science. A to je ve skutečnosti esence, podstata skutečné vědy. Because our purpose is to become Krishna conscious. Protože naším účelem je stát se vědomým Kršny. Not to examine if these people really came from Egypt to I don't know, to Jerusalem or wherever. Než jako zjišťovat, jestli ty lidi skutečně přišli z Egypta do Jeruzaléma nebo něco takového. Maybe some historians can have some proofs from somewhere, but I don't. Možná nějaký historici mají nějaké důkazy od někud, ale já ne. Hare Krishna. Anything else? Něco ještě? Yes, please. Česky. Jo, můžeš, no. Mluvíme často o dočasném štěstí a o tom, že hledáme trvalé štěstí. Budeme pak schopni to trvalé štěstí vnímat jako štěstí, jestli to nezevšední, protože někdy se stane, že to zjistíme, až když to ztratíme. We are usually speaking about trying to be happy, and we have this temporary happiness, but we should try for the eternal happiness. So the question is, if this eternal happiness, if it will be eternal, if it will not become like... It will end. No, it will not end, but it will become normal for us. So, because sometimes we understand that we were happy after we lose the happiness. In this world we are happy, but we don't really appreciate it, and then when we lose it, then we understand, oh, actually I was very happy. So if with the with this eternal happiness, if that happiness will not become also like that we are really not conscious that we are actually happy, it becomes like normal thing, like very common. Yes. Interesting session. In this material world, everything tends to lose its potency. V tomto hmotném světě všechno má sklon k tomu, že to ztrácí na té své síle. Because the purpose of mind, as explained today's morning class, is to make us happy. Jak jsme mluvili ráno, tak významem mysli, účelem mysli je učinit nás spokojené, šťastné.
But of course, everything in this world doesn't touch ourselves because we are transcendental personalities. Ale ve skutečnosti nic v tomto světě se nás skutečně nedotýká, protože my jsme transcendentální bytosti. And therefore everything becomes boring after a while. Proto všechno postupně se stává nudou po nějaké době. And this boring is suffering. A tato nuda je pak utrpení. And actually it was suffering even in the beginning, but we considered it something exciting and that satisfying. Ve skutečnosti to bylo utrpení už na začátku, ale my jsme to považovali za něco jako nového, vzrušujícího, a tak jsme to nevnímali. Because the mind found some new thing to seek real happiness. Mysl hledá pořád něco nového, aby našla nějaké štěstí. And if we don't have real connection in our spiritual life, that the same effect happens also here. A pokud nemáme v našem duchovním životě to správné spojení, tak ta stejná věc se stane i nám. Because in material world we are frustrated. Protože v hmotném světě jsme sfrustrovaní. And then we find some spiritual movement, like our movement, and mind is thrilled. Yes, I will find happiness and bliss here. A pak najdeme nějaké duchovní hnutí, jako je to naše hnutí, a mysl je tak uchvácená, nadšená, jo, tady to najdu, tady to bude ono. But if we are not sincere and we don't focus on Krishna's pleasure and we focus on how to find our bliss, then mind will start to seek some new ways of becoming happy. A pokud nebudeme upřímní a místo toho, abychom hledali způsoby, jak uspokojit Kršnu, a my budeme se soustředit na to, jak být my spokojení a šťastní a hledat neustále tady ty nové věci pro mysl, tak nakonec tu spokojenost nenajdeme. Because we missed the real fountain of pleasure. This means Krishna's pleasure. Protože nám unikla ta skutečná fontána toho štěstí, toho Kršnovo štěstí. And therefore everything in this world becomes dull and boring and frustrating and meaningless. Proto potom se nám všechno tady začne stávat takový jakoby bezvýznamný, nudný, frustrující and meaningless. A bezvýznamný. So, but spiritual world is completely the opposite. Ale duchovní svět je přesně opačný. And therefore it is explained that this bliss is ever expanding. Proto je vysvětleno, že ta blaženost se neustále expanduje. It's never the same. Nikdy není stejná. So it's dynamic. Spiritual life is dynamic. It's not stable or static. A duchovní život je proto velice dynamický, není to nic statického. That's it. Hare Krishna. Hare Krishna. Anything else? I would like to thank you for your attention. Shri Prabhupada ki Jai. Shri Krishna Balaram ki Jai. Gaur Premanand.